Tak já vás zdravím, dámy a pánové. Nacházíme se právě v Chebu. A byli jsme se napapat. Původně teda jsme chtěli jít do restaurace Krále Jiřího z Poděbrad, ale nastrala nás tak obsluha, že jsme se otočili na podpatku a šli jsme naproti do hotelu Hvězda, restaurace Hvězda. Můžu doporučit opravdu luxusní jídlo, příjemný personál. Jako jo, krásný. No a teď už teda míříme na vodní nádrž. Ty kráso. Doplním název ve videu, teď si za boha nespomenu, vylízené jak pekáč od husy. Jesenice, jo, dobře, děkuji mému baťuškovi za nápovědu. Aspoň někdo, že vždycky jeden z těch dvou si to prostě musí pamatovat. No. A tam vzhledem k tomu, že provádí nějaké opravy, tak měli bychom se dostat přímo až na ten zatopený most. Takže uvidíme, hodně teď to probíhá sociálními sítěmi. Každý, kdo má do zadečku díru, tady už byl a vyfotil si to. A já ji mám taky samozřejmě, takže si to jedu taky vyfotit. Zatopený nebo odtopený most vodní nádrže Jesenice, jestli to říkám dobře, už říkám to dobře, ano, dobře, mám to potvrzené. A my teda se ještě si jdem kouknout na zříceninu kostela nebo chrámu, nebo nevím, jak se to říká, taky nějakého svatýho, taky asi doplním, protože jsem fakt dneska jako úplně tupej, jako kuchyňský nůž. Takže doporučuji, dokud je to vypuštěný, přijet se sem kouknout, protože tohle to asi hned tak jako neuvidíte. Nechá se až skoro k tomu. Pro ty odvážnější, kdybyste jeli z druhé strany, než jsme byli my, tak a budete mít nějakou lehčí motorku, tak si myslím, že jste schopni dojet až k mostu. Nechtěli jsme riskovat, tahat tam tohle 400 kg hovado, aby mi ho potom nezaplavili, až přijde čas. Vodní nádrž, zase jsem Jesenice, ano, už jsem myslel, že jsem zapomněl ten název. Teď jsme z druhé strany. Krásný malovody, je vidět všechno. A škeble jsou tady, spoustu škeblí. No, já jsem si vždycky přál vyzkoušet si rovnou offroad, že jo, s Goldiosem. Proč ne, no. Jestli tady tudy budu muset jít zpátky, tak to někdo šíleně odskáče. Jo, tamhle ten posed. A u toho by měl být nějaké křížení jako křižovatka. A tam jdou do lesa je ten klášter, si myslím já. Jasně, a tady dolů. Tady už to znám, ale z druhé strany, no. Tam je cesta, ten nájezd je tam vždycky takový bahnitější.
Ještě jsem nehodil držku s Goldwinem, tak všechno má být jednou poprvé, že jo? Ne? No, je to suchý, je to vyprahlý. Je to vyprahlý. Pff, po listí to uklouznu teďko, no bekle je to. Jo. Tak přátelé, kamarádi, za chvilku jsme doma. A já se s váma tímto loučím. Přeji vám příjemný zbytek dne. Vidíte se fanfárově a u dalších videí na viděnou a naslyšenou. Ahoj.